Ahoj, já se jmenuji Adam a dneska tady je se mnou Martina, která pracuje v realitní kanceláři TD Real. Martino, co tě přivedlo k realitám? K realitám mě přivedlo vlastně zdravotní omezení, které jsem měla od malička, nicméně bojovala jsem s ním, celý život jsem pracovala v obchodě. I když jsem se vypracovala na vedoucí, prostě už jsem neustála to běhat a stát celých 8 hodin denně. Potřebovala jsem koupit byt, jeden jsem si našla a shodou okolností ho prodával tenkrát dnešní můj kolega. A jak dlouho pracuješ s realitama? Mám za to, že je to necelých 5 let, musela bych se přesně podívat, kdy jsem si otvírala živnostenský list, ale tak mě ta práce baví, že mi to přijde jako celá věčnost. A kde působíš? Jaké je tvoje pole působnosti? Já, jelikož bydlím na okrese Brno-Venkov, pocházím z Hrušovan u Brna, to okolí tam velmi dobře znám, jsem tam známá, já i moje celá rodina, tak jsem se soustředila tady na tohle místo. Ne, že bych se bránila prodávat cokoliv v Brně a tak dále, prostě pomůžu každému. Jednou jsem dokonce klientce, která bydlela v Hodoníně, zprostředkovaně s kolegem z jiné realitní kanceláře, prodávala chalupu ve Velkých Hamrech. Co tě na realitách nejvíce baví, nebo co tě na tom nejvíce zaujalo? Mě z mé osobní zkušenosti nejvíc baví to, že těm lidem můžu pomoci, ačkoliv někteří lidé mají obavy a pocit, že jdeme a míníme je obrat o nějaké peníze, není to pravdou, s dobrým makléřem, který dělá práci poctivě a srdcem, vždycky pouze můžete vydělat. S čím se setkala, že lidi nejvíce řeší při prodeji a nákupu nemovitosti? Při nákupu nemovitosti řeší nemovitost jako takovou. Při prodeji prostě je tam ta prvotní nedůvěra, mají obavy různé. Je to o lidech. Někdo řekne hned do telefonu, přijeďte, já chci prodat byt, a někdo řekne ne, prostě mají z něčeho strach, obavy, nevím. A zabýváš se více pronájmem nebo prodejem nemovitosti? Já osobně se zabývám více prodejem bytů a rodinných domů. Pronájmy dělám též, ale není to mým výhradním takovým koníčkem. Jako udělám pronájmy pro svých pár známých, kteří se prostě cyklicky ozývají. Dobře. Kde se vidíš za dalších 5 let? No, já si myslím, že pořád tady. Já pořád jsem tady spokojená. Jako realitní makléřka. Ano. Dobře, tohle byla Martina a já se s váma teďka loučím. Děkujeme za sledování. Nashledanou. Zmluvíme se nic? Tak začínáme, můžeme? Počkej, jako fakt? No. Lodyha. Počkej, nahráváme vůbec? Typu, že jsem mu to zazházela ksichty. Lodyha, rozmluv se.